Má šapaholik Adel kde bydlet? Z bytu jí vyhodil její bývalý partner a taky ta pravá láska Josef alias Pepa. Měli byste vědět, já nevím, vy to nevíte, Adelka se stěhuje, protože dostala do toho pátku ode mě ultimátum, protože mi tady furt nadávala, řvala na mě a mlátila mě, jo, ničila mě. A proto dneska má věci za dveřma a proto se stěhuje. Má tady všechno. Jo, tady to máte. Nemá malování. Za Honzu, za Davida, věci za dveřma. Ať se stěhuje Adelka. Kde má malovátka? Někde v krabici. A vysavač a mopně, brat. Máš to tam všechno. Nemá vysavač, prosím tě, kam si dal teda ten vysavač? Je ve sklepě někde. Ve sklepě a ta krabička od toho týmu. To jsem nenašel, bohužel, není. Je tam v obývách, mě. Neřím, ten pát. A já to bylo v klidu, žádný problém tady nebude prostě. Malování má kde? Někde v krabicích. Vážně tady jsou? Jo. Ať se nemusíme jezdit fakt víckrát. Tam malovátka v té skříni. Vážně tady jsou? Všechno tady máš. Podívej se, tam bylo... K sobě jí vzala její kamarádka z TikToku, která ji ale po pár dnech také vyhodila. Dostaly se ke mně zprávy, který si psala ty. Jo, takže si myslím, že tohle není trošku fair play hra. Jo, s tím, že ty mě tahle špiníš, já jsem ti podala pomocnou ruku, hádala jsem se tady za tebe a ty mě jdeš špinit. Jo, píšeš prostě hovna. Jo, takže bych tě teda poprosila, aby si... Máš na to 2 dny, aby si se odstěhovala. Jo, 2 dny, buď ráda, že ti dávám 2 dny. Pod svá křídla jí údajně vzal neznámý člověk, který se stará o nemocné lidi. Bude si Adéla hledat nové bydlení? Nebo našla způsob, jak bydlet zadarmo? Najít si obytního beránka, nic neplatit a vyžírat mu lednici.